Jak dlouho má to vaše zahradnictví potůček a rybiník, nebo vlastně jezírko? Jezírko máme cca 2 roky a potůček jsme dělali až déle, takže ho máme cca 2 měsíce. Co všechno bych o tom pozemku měl vědět, když bych si chtěl vybudovat takovou vodní lokalitu? No určitě důležitý je, kde se nachází spodní voda, protože my jsme taky na takový problém a je potřeba, aby ta spodní voda byla co nejníže, protože kvůli pak čerpání a kvůli spodní vodě je to hrozně nepřekonatelný problém. A pak elektroinstalace, kanalizace a tyhle ty věci by měly vědět ty investoři, kde se to nachází, aby to pak nemuseli narychlo předělávat všechno, ten projekt. Ten potok asi nevytéká z Labe, víte, to bude mít tady asi nějaký koloběh. Je to koloběh, normální klasická filtrace pro tolik kubíků nastavená, takže vlastně splňuje to všechny ty podmínky, které to má, aby ta voda byla čirá, de facto průzračná, když se daří. A jak hluboké je to jezírko? Já vidím, že tam máte ryby, to nemůže být mělké. No, stačí klasika těch 100 cm, ale my máme v tom nejhlubším místě 2,5 metru. Jasný, aby ryby měly kyslík v zimě, i když i v zimě máme vzduchování, takže tady mají komfort jako i v tom vzduchování. Ale ta hloubka dostačuje. A jak hluboké to musí být pro rostliny? Rostliny jsou zhruba o 20 cm níže i výše, ale lektiny někdy potřebují i metr, i více. Takže zhruba, myslím si, že to jezírko okolo těch 100 cm je dostačující. Už tu máte za ten měsíc řadu rostlin. To jste sázel takhle vysoké trávy? Trávy byly 30 cm asi před měsícem dosázeny a vůbec jsme žasli, že takhle vyrostly. A hlavně jsme se dověděli tu věc, že se to vlastně vyrostlo z důvodu toho, že to je na přítoku a je tam nejvíc živin a je to taková ta kořenová filtrace, která dřív byla ve staveních a tak dále, kdy prostě tvoří i součást toho rybníčku nebo jezírka, kdy vlastně to pohlcuje ty největší nečistoty a proto to tak roste úplně bujaře, že jsme nadšení z toho, že vůbec takhle vysoký to může dorůst. Uvidíme, co bude následovat dál. A to tam necháte přes zimu, nebo to budete nějak stříhat? No přes zimu se pochopitelně ten potůček jako zazimuje, vypustí, prostě týc nebude. A když to zamrzne, tak se to prostě sestříhává i v jezírku podle ledu. Se jde prostě, když je led silný, aby se pochopitelně nepropadl s náma led, tak se seřezává přesně s tím ledem. Jednoduchá práce s tím. Takže může přijít zima pro vás? Pro vás může přijít zima určitě.